Dlouho jste věřili, že jsem nezničitelná. Já, první mezi katedrálami. Ten den jste ale zjistili, jak jsem křehká. Přišel čas, abych vám vyprávěla svůj neuvěřitelný příběh. Česká televize uvádí francouzský dokument. Katedrála Notre Dame a její stavitelé. Druhá závěrečná část. Můj příběh začal v polovině 12. století jako sen pařížského biskupa Maurice de Sully. Sen pohádkový, ale také nesplnitelný. To nepůjde postavit. Ale ani král Francie nedokázal zvyklat odhodlání mého zakladatele, jenž v roce 1163 položil můj základní kámen. Bude to katedrála Notre Dame. Notre Dame de Paris. Jeho projekt překonal všechno, co Paříž dosud viděla. Stavitelé se pustili do práce s nadšením. Museli zkoušet, učit se, vylepšovat. Všechno museli sami vymyslet. Budovali mne kámen po kameni. Stavba stála jmění a vzbudila mé dávné nepřátelé. Měl bys studovat Bibli svatou. Za 20 let dokončili kněžiště. Jen hlavní loď potrvá 2 generace. Oplakala jsem své první stavitele. Nesnází přibývalo a stavba se protahovala. Naštěstí převzali otěže další stavitelé se stejným odhodláním. To oni dostavěli 127 metrů dlouhou hlavní loď. Sel jsem z 1300 trámů a se 3 portály ozdobenými nádhernými sochami. Průčelí zářila barvami, ale pořád to nebylo dost. Rozebrali to, co trpělivě stavěli, aby mne pozvedli ještě výš. A na závěr mě korunovali věžičkou. V roce 1240, 80 roků od zahájení stavby, se konečně nad Paříží vztyčily obě věže. Ten požehnaný čas ale trval jen krátce. V polovině 13. století byl můj příběh teprve na začátku. Právě jsem se zařadila mezi největší katedrály, když se na scéně objevil můj velký rival. Překonala mě svatá kaple, mistrovské a elegantní dílo. Vedle její nedostižné krásy se zdálo všechno, co vzniklo před 20 lety, těžkopádné a temné. Budou práce pokračovat? Kde ale vzít sílu znovu začít? Naštěstí došlo k dalšímu setkání. Mezi mladým stavitelem a damascénskou růží dovezenou z křižáckých výprav. Stačilo jediné setkání a byl to nový začátek. Píše se rok 1248. Jean de Chel se rozhodl překonat nádheru svaté kaple a vytvořit dílo stejně dokonalé. Geometrické obrazce, symetrie. Muž, který převzal otěže, patří k nové generaci, která své sny podepřela vědou. Díky tomu vytvoří pro jedno z mých průčelí růžicové okno nebývalé krásy. Žánova kresba růžice je dokonalá.
opakují se v ní stejné tvary, a tedy i stejně symetrické kameny. Biskupa a kanovníky ale nejvíc ohromila velikost Rosetty. 13 metrů v průměru, největší v křesťanském světě. Museli rozebrat dvě průčelí, aby toho mohli dosáhnout. Rozhodnutí Jeana de Shell bylo riskantní, ale Maurice de Sully by se toho jistě nebál. Stavitelé, kteří by takový úkol dokázali splnit, se ale teprve budou muset najít, neboť časy se změnily. Oproti době před 100 lety se teď mohutně stavělo po celém Île-de-France. Tato architektura měla i své jméno Opus Franciganum, což značí francouzský styl. Všude se mě snažili napodobit, i za hranicemi království. Největší evropská města se o francouzské stavitele prala. Během jednoho století přesunuli víc kamenů než v době starého Egypta. Možná vás to překvapí, ale svého prvního spojence Jean našel v horku kovárny. Věděl totiž, že kámen už vyčerpal své možnosti a že nic velkého nelze dokončit bez kovu. Musím vám říct tajemství. Nádherné linie kamenných katedrál totiž drží kovové korzety. Dokonale ukryté železné svorky. Olověné pruty schované pod nádherou zdobených oken. Představte si, jak velká výstuž se musela vyrobit pro obrovská růžicová okna. Ti nejžádanější mistři už pracovali na jiných stavbách. Přemýšlel jste o mé nabídce? A Jean jen těžko hledal lidi. Potřebuji odpověď. Přijímám. Díky. Zamlklý kovář byl mladý, ale toužil se prosadit. Barevné sklo si ale žádalo umění toho největšího mistra. Skláře svaté kaple. Starý muž byl na konci života. Uchýlil se do své dílny se svou dcerou. V jeho věku už bylo takové dobrodružství nerozumné. Ale kdo by odolal? Má dcera přijede do Paříže pro nákresy. Díky. Bude to mistrovské dílo. Jean znovu rozdmíchal ten plamen. Po nadvládě kamene a dřeva přicházela doba kovu a skla. Tušili ti mladí stavitelé, jak velký úkol mají před sebou? Pojď se mnou. Otec mi o něčem řekl. Co je podle tebe na Notre Dame nejkrásnější? Sochy králů? Ne. Zvony? Špatně. Něco lepšího. Pojď, už jsme skoro tam. To je nádhera. Dokážeme vytvořit něco tak krásného. Budou muset bojovat s přírodou, ale zároveň si budou muset pospíšit, aby předstihli ostatní katedrály. Pod Jeanovým vedením musí kameníci otesat kámen tak, aby mou obrovskou rozetu udržel. V Lubénově kovárně vyrábějí železné výstuže, které rozetu ochrání před poryvy větru. Severní průčelí roste před očima.
První kusy skla dorazily do Paříže. Žádný sklář se ještě nepustil do tak velkého úkolu. Každá jednotlivá část se musí nejdřív nakreslit bez skutečné velikosti. Starozákonní králové a proroci tucty medailonů, přes 25 000 kusů barevného skla. Starý mistr pracuje s odhodláním muže, který ví, že jeho dny se krátí. Dej mi ten kus modrého skla. Ze všech barev je nejvzácnější tmavě modrá. Modrá králů a Panny Marie. Vyrábí se z kobaltového prášku a recepturu si všichni žádlivě střeží. Cena je obrovská. A já jim budu pokrytá. Tisíce tabulek obarvených mědí, železem nebo manganem se musí pečlivě zasadit do olověných přepážek. Rozeta bude muset odolat bouřím i staletím. Když bylo sklo hotové, sklářova dcera ho dovezla do Paříže, kde ho vsadili na místo. Lístek po lístku má růže pomalu rozkvétá. Noci ve středověké Paříži jsou nebezpečné. Když mladá žena dorazila do Paříže, našla útočiště pod mými klenbami, mezi chudými a nemocnými, kteří tu nocovali, pod přísným dohledem správce farnosti. Je chladno. To nic. Ticho, nebraň se. Nechte mě. Stráže! Stráže! Tato žena uctívala satana. Pozor na ní! Je to čarodějnice! Co bylo slovo mladé ženy proti obviněním kanovníka? Čarodějnictví se trestalo smrtí. Pověst starého mistra na tom nezměnila nic. Smutek podlomil jeho už tak chatrné zdraví. Má tak skončit sen o růži i život mladé ženy? Slitování! Pojď se mnou! Řemeslníci tvořili bratrstvo a mladá žena byla jednou z nich. Pokud jde o toho kněze, říká se, že kvůli výčitkám svědomí skočil z mé věže. Mým stavitelům záleželo jen na jednom, aby návrat dcery navrátil mistrovi zdraví. Ale bylo příliš pozdě. Jsem tady. Co na tom, že práce se sklem byla ženám zakázaná, jako většina prací na katedrále? Sklářova dcera dokáže, že je to hloupé pravidlo. Naučí se malovat šedými tóny, tváře králů, záhyby jejich šatů. Vždyť měla toho nejlepšího učitele. Kovář připraví olovo. Z
spolu dokončí mistrovské dílo jejího otce. Jejich mistrovské dílo. Ráda říkám, že severní Rosetta je dcerou lásky. Jaká to nádhera. V roce 1250 už zářila svým kouzelným světlem, největší v křesťanském světě. O 20 let později byla dokončena Rosetta na mém jižním průčelí. Jeden středověký poutník o nich napsal, že jsou tak nádherné, že nutí duši k zamyšlení. Píše se rok 1270. Je mi něco přes 100 let a moje stavba má být brzy dokončena. Přišel čas rozeznít můj hlas. Zvony jsou bronzový obři. Ty nejmenší, kterým lidé říkají vrabčáci, váží 500 kilogramů. Ve srovnání s 10-tunovými zvony, které se k ním později připojí, jsou jako pírko. Mí stavitelé měli dokonalý nápad postavit uvnitř mých kamenných zdí zvonici. Dřevěnou věží budou mé zdi chráněné. Houpají se, aniž by se jich dotkli. Zvony byly vysvěcené a každý dostal jméno. Guillaume, Pasquier, Thibault. Spolu budou zpívat. Burcovat při nebezpečí. Nebo svolávat na mši. Pařížané budou žít v rytmu mého srdce. Zazním pokaždé, když bude čas se probudit nebo zastavit práci. Rozezním se v důležitých okamžicích historie Francie. Ráda bych vyprávěla nádherný příběh o katedrále milované poddanými, hýčkané mocnými. Mohla bych opěvovat nádheru kněžiště, vytvořeného nejlepšími sochaři 14. století. Notre Dame, majestátní, ochranitelská, proplouvající bouřemi historických událostí. O staletí později mi mocní králové nabídnou své vznešené mramorové sochy. Všechna ta nádhera ale zakrývá nevyhnutelný osud. Obdiv, kterému jsem se kdysi těšila, pomalu hasl. V 16. století přišel pád. Mou architekturu budou od té chvíle označovat za gotickou, tedy barbarskou a primitivní. Od nynějška budu žít ve stínu jiných velkých staveb. Po éře katedrál přišla éra paláců. Zázrak renesance v údolí řeky Loary. To oni byli novými mistrovskými díly. Pak přišla majestátní symetrie Versailles. Ta mě zastínila na dobro.
V roce 1789 otřásla starým světem francouzská revoluce. Doba přinesla velké naděje lidem, ale těžké zkoušky stavbám. Pro kostely, jako jsem já, nastala doba nejistoty. Začalo to odstraněním mých zvonů. Mladá republika potřebovala jejich bronz na odlití děl. Musela jsem se podívat pravdě do očí. Ztělesňovala jsem minulost, od které se revolucionáři chtěli oprostit. A co hůř, byla jsem spojená s monarchií. S králem, kterému právě stěli hlavu. V roce 1793 byl můj osud v rukách muže jménem Varenne. Obchodníka, který se uplatnil v tehdy úspěšném oboru. Destrukce. Nemyslete si, že jsem byla obětí řádění lůzy. Varenne se řídil pokyny přicházejícími z nejvyšších míst. Nesměl zůstat žádný odkaz na nenáviděné krále. Provedli odhad nákladů. Všechno se dalo přepočítat na peníze, i obnova náměstí poškozeného schozenými sochami. Do toho. No tak. Neuvěřitelné. Rychle. Zničte ho. No tak, zničte ho. Zničte ho. Do toho. No do toho. Nemůžu. Na co čekáte, občané? Do toho! Uhoďte! Ubohý učenec. Ubohý svatý Marcel, dekapitovaný, jako mnozí jiní. Mí pronásledovatelé černou barvou zamalovali nádherná Žánova okna, aby zakryly královské lilie. Pod lhostejným Varennovým pohledem vymazali každou vzpomínku na středověk. Trvalo to skoro 10 měsíců. Načas mě proměnili v chrám rozumu, abych přivítala nové revoluční náboženství. Nedalo se nic dělat. Už jsem neměla žádnou moc. Trosky mé bývalé nádhery skončily tady. Z náměstí přede mnou se stalo smetiště. Co pro ně znamenaly tyto poklady? Měly jen cenu kamene, nic víc. Úřady zasáhly až z důvodu ochrany veřejného zdraví. Zbytky mého kamenného hávu byly rozprodány v aukci za směšnou cenu. Koupil je muž jménem Bertrand. Na vyklizení měl 24 hodin. Někdy se s námi dějiny zahrávají. No tak, snažte se trochu. Nemáme moc času. Té letní noci roku 1796 byl dvorek jednoho soukromého domu v Paříži svědkem zvláštní podívané. Rychle. Zbytky mých soch skončily v rukou zarytých royalistů. Pohřbili je, aby je ochránili před bouří dějin. V roce 1804 jsem věřila, že se moje ztracená sláva vrátí. Na korunovaci přišlo 15 000 hostů. Právě mě si Napoleon vybral k oslavě své korunovace císařem Francie. V
ten den jsem byla skutečnou královnou katedrál. Ale nádhera mé tehdejší výzdoby byla stejně pomíjivá jako císařova vláda. A každým rokem se můj stav zhoršoval. Byla jsem vyčerpaná staletími, opuštěná v cárech. Můj osud už nikoho nezajímal. Návrat králů na trůn nezměnil nic. Konec konců, proč bych měla uniknout osudu všech starých staveb? Pohleďte na opatství Žmiješ. I ruiny mají svou krásu. Stejně jako fosílie, i ony uchovávají památku na svou zašlou slávu. Ale 19. století se mým hrobem nestane. Jeden muž se proti tomu vzbouřil. Během svých dlouhých návštěv mi šeptal slova naděje. Byla jsem jeho kamennou symfonií, nádherným výtvorem celého národa. Ten muž, kterému tolik záleželo na mém osudu, byl pouhý básník, ale věřil v sílu slova. Poznali jste ho? Jmenoval se Viktor Hugo. Tehdy, v roce 1831, zachránil jediným mávnutím pera zatracovaný středověk před zapomenutím. Připomněl Paříž z doby mé největší slávy. Vytvořil pro mě smyšlené postavy. Krásnou Esmeraldu a hrbáče Quasimoda. Díky nim se Pařížané začali na svou katedrálu dívat jinak. Jeho román měl velký úspěch, nesl mé jméno. Chrám Matky Boží v Paříži. Stal se prvním kamenem mého druhého života. V roce 1844 nařídila nová komise pro historické památky rozsáhlou rekonstrukci pařížské katedrály. Velký projekt svěřila dvěma mladým architektům. Tady je první z nich. Jistý Eugène Viollet-le-Duc. Je mu sotva 30, nemá skoro žádné zkušenosti, ale až znepokojující sebedůvěru. Myslí si, že zná gotické katedrály líp než sám Maurice de Sully. Eugène, bylo by lepší, kdyby zpracoval v naší kanceláři. Tak dobře, pojďme. Historie trochu opomněla jeho spolupracovníka a mentora Jeana Baptistu Lassise. V očích komise to byl on, kdo měl pro práci větší předpoklady. Právě jsem se vrátil z komise. Jsou nadšení. Ale rádi by věděli, kolik to bude stát. Nebudeme je hned strašit. Zrovna jsem měl pár nápadů, které s tebou chci probrat. Jakých nápadů? Rozsáhlé práce měly znovu začít. Abych byla upřímná, ta zvláštní dvojce ve mně moc důvěry nebudila. Vidíš? Díky světlu jsou vidět značky. Představ si, že to dokázalo přetrvat 6 staletí. Jaká to byla radost vidět zase ten čilý stavební ruch. Sledovat stavbu lešení, cítit hřejivou vůni kovárny, slyšet zvuk dláta proti kameni. Všechno, co si řemeslníci předávali celá staletí. Tady to je. Nejdůležitější bylo posílit všechno, co se rozpadá. Nahradit poškozené kameny novými. Během 19. století pracovali vedle sebe ti nejlepší řemeslníci i zástupy dělníků, kteří si sotva vydělali na chleba.
Všechna ta bída, to skončí špatně. Pojďte sem, něco jsme našli. 6 staletí stavění a bourání země udělalo hádanku. Vyznat se v té skládačce vyžadovalo schopnosti chirurga a mysl detektiva. Mám to. Rozebereme pár oken. Cože? Všiml jsi z oken v hlavní lodi? Jsou dokonalým příkladem architektury 13. století, ale nejsou původní. Podívej, ty sloupky nevedou až dolů. To proto, že okna byla dřív menší. Pod nimi byly malé rozety. Zbytky jedné z nich jsme právě objevili. Tak vypadala okna, která navrhoval Maurice de Sully. Teď už je jen musíme vyrobit. Tato okna jsou také ze středověku. A vpouští víc světla. Nemáme právo na ně sahat. Musíme napravit tu chybu. Co tím myslíš chybu? Podle tebe udělali středověcí architekti chybu? To je šílenství. Tvrdím, že je to chyba. Takhle Maurice de Sully svou katedrálu nenavrhnul. Nic jiného mě nezajímá. Tak si Violet Le Duc proti sobě poštval celou svou profesi. Začínal se mi líbit. Muž 19. století, který o středověku mluvil tak, jako by v něm sám žil. Od dětství snil tenhle brilantní kreslíř o rytířích, hradech a gotických kostelech. Během svých cest načerpal obrovské vědomosti, které dal teď do služeb mně. Znovu vytvořil výzdobu, která byla zničena. Když mu došly zdroje inspirace, neváhal využít svou vlastní představivost. Měl tak důkladné znalosti o gotickém umění, že byl přesvědčený, že jeho duch se projevuje skrze jeho kresby. Tisíce kreseb. Tak začal Violet Le Duc plnit mé fasády svými vlastními výtvory. Vyděšenými výrazy, zasmušilými tvářemi, hrozivými chrliči. Kdo je tam? Je tam někdo? Co je to za stvoření? Snad nějaké chrliče? Ne, chiméry. Na ozdobu zábradlí na vrcholu věží. Jistě. Byli tam už ve středověku? Ano. Jistě? Ano. Tedy téměř jistě. Pak tedy hodně štěstí, Evžene. Evžene. Evžene, vzbuď se. Evžene, vzbuď se. Nevypadáš dobře. Nechci žádné špatné zprávy. No, jednou to muselo přijít. Dělníci stávkují. Tohle neskončí dobře. Na konci roku 1847
Po třech letech prací byla pokladna prázdná. Dokázali posílit části, které se rozpadaly. Na galerii králů umístili nové sochy. Ale byl to jen zlomek toho, co ti dva slibovali. Oznámili obnovení oken i rozet a stavbu sakristie. Hlavní město se zachvělo vztekem. V roce 1848 se Pařížané sužovaní chudobou a toužící po svobodě znovu vzbouřili proti monarchii. Bylo to století velkých revolucí. Od chvíle, kdy začaly opravné práce, jsem zažila už tři formy vlády. Monarchii, krátce republiku a druhé císařství, které přísahlo na jediné slovo. Modernost. Město se otřásalo pod jedním z největších stavebních projektů v historii. Na příkaz Napoleona vystavěl baron Osman ve městě nové ulice a bulváry. Moje stará Paříž byla pryč. Co bude v tom novém městě se mnou? Někdo bude muset hájit mou věc, pokud mají práce pokračovat. Až doteď se mý architekti dokázali šikovně vyrovnat se všemi změnami vlád, ale během císařství byli v nemilosti. Do historie se zapíšeme jako ti, co byli vždycky na straně mocných. Žáne Baptiste, máme na vybranou. To nás nezastaví. Aby císaře okouzlil, proměnil se Viollet le Duc v divadelního dekoratéra. Brokáty, zlacení, sametové baldachíny. Navrhnul, aby mě zrenovovali pro účely nejdůležitějších císařských ceremonií. Svými kresbami se trefil do černého. Napoleona III. A císařovnu Evženii jeho neogotické vize nadchly. Pokračování v rekonstrukci se stalo záležitostí státu. Peněz, které dosud tak bolestně chyběly, už měl být dostatek. Psal se rok 1853 a mý architekti dostali volnou ruku. Měli naprostou volnost. Viollet le Duc i Lassus pracovali pilně. Nebyl jediný kus kamene, jediný spoj nebo otvor v kameni, který by si během renovace neprohlédli. Bez ohledu na protesty zrenovovali okna na galerii. Kompletně přepracovali opěrný systém a ozdobili ho věžičkami. Mé zdi olemovali armádou chrličů. Kritiky přibývalo. Obviňovali je, že katedrálu nerenovují, ale vymýšlejí úplně novou. Možná tě to překvapí, ale já bych u Rosetty viděl sochy Adama a Evy. Výborný nápad. Byli mou renovací doslova posedlí. Viollet le Duc nebyl spokojený s opravou jižní rozety. Nařídil, aby ji celou rozebrali a lístek po lístku zase sestavili. Znovu navrhnul jednotlivé kaple. Nechal ukovat novou mříž. Postavil sakristii, pro kterou navrhnul veškerou výzdobu a nábytek, i vybavení ze železa. Navrhnul i liturgické předměty, včetně relikviáře pro korunu zakoupenou králem Ludvíkem. Konečně měla připadnout mně.
Po pětiletém úsilí zbývalo jediné. Postavit nad křížením středověkou věžičku. Přišla jsem o ní před 100 lety, kdy byla úplně zničená. Architekti strávili dlouhé hodiny studováním kostry střechy. Ve spleti staletých trámů hledali pozůstatky původní věžičky. Díky množství kreseb ji mohli dokonale prozkoumat. Ve světle všeho, co už dokončili, to byla jen maličkost. Ale osud rozhodl jinak. Patnáctého července 1857 Lassie náhle zemřel. Ani on neměl spatřit své dílo dokončené. Mou vděčnost vůči němu to ale nijak nesnižuje. Kdo si pamatuje Jeana Baptistu Lassise? Kdo rozpozná mezi králi na galerii tvář tohoto velkorysého a nadšeného architekta? Viollet-le-Duc ztratil přítele a také někoho, kdo mu laskavě odporoval. Zbývalo jen postavit středověkou věžičku, ale můj poslední architekt zůstal sám. Sám proti době rozpolcené mezi citem pro minulost a neuhasitelnou žízní po modernosti. Má rekonstrukce vypadala jako anachronismus. Průmyslová revoluce tehdy slibovala nové zázraky. Kovové konstrukce umožňovaly vzdušné stavby. Velké prosklené domy pomalu nahrazovaly barevná skla kostelů. Kdo by odolal volání kovu? Pronikl do kostry úctyhodné katedrály v Chartres, která padla za oběť ohni. Ale pro mého architekta by to byla urážka geniality předchozích stavitelů. Chtěl vyrobit mou věž ze dřeva, tak jak se to dělalo ve středověku. Ale s půvabem a dokonalostí, o jakých by se Morisi do Sily ani nesnilo. Pracoval jsem na spoustě věží, ale nikdy jsem neviděl tak složité plány. Neříkejte, že to vzdáte. Jistě, že ne. Na to ani nemyslete. Naopak. Víte, že Maurice de Sully byl synem dřevorubce? Tesaři prováděli rituály prvních stavitelů. Umění dokonalých linií povznesli do nových výšek. Nezasvěceným to může připadat jako podivné čáry, ezoterické obrazce. Ale ti poučení dokáží z těchto kreseb vyčíst tvar, rozměry a přesné umístění každého trámu. V roce 1866, 20 let od začátku rekonstrukce, vztyčili tito umělci kostru mé nové věže. Je na ní vyobrazeno 12 apoštolů, 12 měděných strážců hledících do dálky. Až na jednoho, na svatého Tomáše, patrona architektů. Viollet-le-Duc byl tak smělý, že jeho pohled směřoval ke svému dílu a propůjčil mu své vlastní rysy. Nádherná věž se hrdě tyčila do výšky 93 metrů nad zemí.
To země ve své době udělalo nejvyšší stavbu v Paříži. A z Violet Ludica jednoho z nejúžasnějších architektů. Nestačilo mu znovu vymyslet gotickou architekturu. Proměnil mě v knihu obrazů, která utvářela vaši představu o středověku. Padesát 54 chimér, vytrysklých z jeho představivosti. Sestry Quasimoda. Směšné a přitom vznešené. Veřejnost byla jeho dílem nadšená, přestože o jeho motivech a pohnutkách netušila nic. Jeden z jeho výtvorů se stal mým symbolem. Melancholický, nestárnoucí démon, který nevěřícně sleduje ruch města. Možná se ptáte, co si myslím o Violetově rekonstrukci. Byla to zrada? Nebo vzkříšení? Něco docela jiného. Setkání. A jako každé velké setkání, změnilo nás oba. Nešlo mu jen o obnovení mé zašlé slávy. Jeho nekompromisní snaha o krásu a dokonalost byla zároveň poctou všem jeho předchůdcům. Jejich genialitě, jejich odvaze, jejich troufalosti. A jejich snům, které ostatní považovali za nesplnitelné. Pamatujte na ty, kdo mě postavili. Jako zázrakem jsem přežila všechny otřesy 20. století, až jsem nakonec málem zanikla při ničivém požáru. Přesto nikdy jsem vám nebyla blíž. Já, královna všech katedrál, vám chci připomenout, že lidé po mnoho generací pracovali společně, aby vytvořili neuvěřitelnou stavbu. A ta překoná všechno. Daleko od dnešního staveniště vás sledují svědci mého příběhu. Sochy Violet Ludica, sňaté jen pár dní před požárem. A tyto fragmenty soch, jen náhodou objevené na dvoře jednoho soukromého pařížského domu, svěřené do péče muzea Cluny. Poničené tváře 21 soch králů, které někdo ukryl v době revoluce. V českém znění spolupracovali Petr Zvoníček, Helena Dvořáková, Jakub Sajc, Petr Lněnička, Martin Price, David Novotný, Viktor Dvořák, Adéla Kubačáková, Petra Hobzová, Leoš Martinek, Markéta Vyšínová, Daniel Macho, Pavel Fuchs a Tereza Zíková. České znění vyrobila Česká televize 2020.